Stejně jako by měly být jasné a srozumitelné vaše firemní hodnoty, měla by být podobná i vaše firemní komunikace. Neznamená to být brutálně upřímní nebo zraňující. Vždy byste se měli snažit, aby váš feedback a pozorování byly hlavně konstruktivní. Zároveň ale je důležité nechodit kolem horké kaše a nevyhýbat se nepříjemným tématům. K tomu je důležité používat hlavně správný slovník. A dnes vám nabízíme pár konkrétních tipů pro efektivní a promyšlenou komunikaci z publikací Ariany Huffington. Mezi doporučené věty patří: za prvé, řekni mi o tom víc. To je otevřená otázka, která vede ke sdílení více detailů. Za druhé, pomoz mi, abych to pochopil správně. Dává lidem pocit, že jsou viděni a slyšeni. Za třetí, díky za sdílení. Dává pocit ocenění, i když druhá osoba nemusí souhlasit. Za čtvrté, a místo ale. Místo přímého odmítnutí signalizujete zájem o pochopení. Za páté, já bych nabídl třeba jiný pohled na věc. Za šesté, líbí se mi, co jsi řekl o. To potvrzuje vlastně mluvčímu souhlas a tak trochu ho chválí. Za sedmé, chceš, abych jenom poslouchal? To pomáhá druhé osobě ujasnit očekávání a následně se jim přizpůsobit. Většina lidí má údajně pár spouštěčů neboli slov, které dokáží změnit obtížné konverzace do přímého konfliktu. Mezi tato slova často patří ty následujícím, kterým doporučujeme rozhodně se vyhnout. V první řadě, to, co jsi řekl, mě naštvalo. Je to vlastně ukazováček namířený na mluvčího, kterým činíte druhého odpovědným za vaše vlastní emoce. Formulace cítil jsem se zklamaný spíš zbuzuje empatii, než potřebu bránit se. Za druhé, vždy a nikdy. To děláš vždycky, nebo naopak. Nikdy to neuděláš. Místo faktické diskuze o problému nejspíše následuje diskuze o tom, co vždycky a co nikdy. Za třetí, vyjadřování dominance. Formát měl by si udělat, nebo určitě se mu budeš souhlasit. Přitom málo kdo z nás má chuť nechat si říkat, co máme dělat nebo jak se máme chovat. Za čtvrté, odmítání ve formě ty mi nerozumíš. Místo asi jsem to dobře nevysvětlil, opět vede k nelibosti toho druhého. My totiž atakujeme jeho inteligenci nebo schopnost přemýšlet. Za páté, výraz toto není můj problém je poměrně agresivní, prostě totální odmítnutí toho druhého. Pokud se vám ale povede díky vašemu nevhodnému chování nebo slovníku nějakou situaci vyhrotit, hodí se znát pár kroků, jak tu situaci sklidnit. A zde některé z nich jsou. Za A. Rozpoznej svoji situaci, buď vnímavý ke svým pocitům. Například, OK, začínám být agresivní. A pokud to neumíš, prostě poslouchej svoje vlastní tělo. Za B. Řekni si o timeout. Lze používat slova typu začíná být roztěkaný, nervózní, nebo cítím, že mě to naštvává a navrhuji pauzu, což vede k mnohem lepšímu sklidnění situace. A pokud pak navrhnete navrácení se k tématu, jakmile si poskládáte fakta nebo zjistíte další informace, můžete to opět vrátit do racionální debaty a dialogu. Za další. Znovu se zapojte do debaty a nenechávejte druhou osobu, aby vás musela nahánět nebo nějak urgovat. Jakmile prostě vychladnete, vraťte se zpět. A pokud to jde, nechte si časový odstup a změňte lokalitu pro vaši další diskuzi. A jak to máte vy? Umíte používat ten správný slovník? Mějte se krásně. Moc vám držíme palce a pokud vás Scale Up tipy baví a chcete jít víc do hloubky, určitě využijte registrace k našemu měsíčníku Scale Up Insight. Na viděnou příště.